Zdravím vás, znovu vrátím tentokrát třetí díl z RealCraftu. Za kamerou jsem něco maličko udělal, takže vám za chvilku ukážu, co každopádně v první řadě bych vám chtěl zase strašně poděkovat za úspěch minulý epizody, za nějaký ty 3 dny nebo 4, co teď nevyšlo video, tak jste tam nechali nějakých 140 lajků, za což vám tak děkuju, a taky nějakých skoro 600 shlídnutí, za což vám taky strašně děkuju. Kdybyste to byli schopni na tomhle videu zase zopakovat, tak bych byl strašně moc rád, takže pokud se vám tohle epizoda nebo tahle epizoda bude líbit, tak rozhodně na ní nezapomeňte dát like, když tu necháte přes tu stovku, byl bych, jak už jsem říkal, strašně moc rád. Tak, nebudu dál zdržovat, rovnou se do toho pustíme, takže taková důležitá věc, kterou jsem udělal, tak je ta, že jsem si na konci minulý epizody, nebo na konci, potom hned co jsem přestal natáčet, všiml, že já jsem si tady sice vyměnil ten můj mage za tady ten železnej, který jsme si našli, ale ještě jsme ho vlastně nemohli používat, protože jsme neměli, nebo já jsem neměl atak osmičku, takže to jsem hnedka napravil a už atak osmičku máme. Zbytek XPček, co jsem měl, jsem hodil do miningu, máme už šestku, takže potřebujeme osmičku na to, aby jsme mohli mít železnej pickaxe, takže to snad dneska dáme. Připravil jsem si tady nějaký další vody. A to je asi myslím všechno, co jsem udělal za kamerou. Ještě jsem teda rozmnožil párkrát krávy, už jsem je dokonce jednou vyzabíjel, možná už tady, jo, maso už tady máme vypečený, takže už tady máme mnohem lepší zdroj jídla, ale pro mě bych stejně pořád jedl ty chleby, protože jich máme dost, takže je můžu spotřebovat aspoň. Mám jich tu pořád ještě dost, nevyzabíjel jsem je úplně. Samozřejmě, abych je mohl množit pořád dál, že jo. Tak, jinak v dnešní epizodě bych se chtěl teda podívat do toho dungeonu znova, který jsme minulý epizodě nedoprozkoumali, takže to bude náplň dnešní epizody. A bez dalšího zdržování se toho, do toho asi pustíme, snad mám teda všechno u sebe, pití, jídlo, nějaký bandáže, dřevo, vůl, nějaký šípy, taky jsem zjistil, že jsem si sice na začátku minulý epizody vyrobil šíp, nebo na začátku, a nevím, kdy to přesně bylo, ale celou epizodu jsem ho ani jednou nepoužil, takže doufám, že dneska už si na něj vzpomenu a normálně ho začnu používat. Tak, už se pomalu jistě přibližuju k tomu dungeonu, nepamatuju si přesně, kolik jsme toho prozkoumali v tom prvním patře, myslím, že moc ne, podíváme se na to, jak jsem říkal, nepamatuju si dobře, už nějakou epizodu jsem to, nějakou epizodu, co to melu, pár dní prostě nehrál, takže nejsem úplně obeznámený s tím, co jsem všechno udělal. Tohle jsem asi už prošel, já jsem si všiml, že tady jsme šli, myslím, k tomu kejku poprvý. Někde jsem tady vynechal dveře, co jsem se pak díval na záznam, někde tu byly dveře a já jsem nima neprošel, takže to bych udělal hned teď, protože tam v té místnosti bývá docela dobrý loot. Nepamatuju si přesně, kde to bylo, ale ukaž, zkusíme ten náš luk. Hup. O, headshot. Hup. Máš nějak moc životů, ne? No, děkuju. Tak, ještě tamhle máme tohodle. Já myslím, že vy jim taky můžete dávat headshoty za kritikály, takže to se budu snažit dělat. Kobolde, pojď sem. Já nevím, ty mi myslím nic neuděláš, ale stejně tě zabiju, protože sebe jsou z tebe XPčka. Jo, kde byly ty dveře? To bylo v té druhé chodbě. Já vím, že jsem někde vynechal dveře prostě. Tak to bylo tady maybe. Jo, tady jsou. Tady to jsem tady vynechal. Takže se tady sem kapujeme podívat. Dobře, máme tady nějaký truhly, to je nice. Vypadá to, že v nich nic není. Aha, tak to jsem to vynechal. Hele, Tempered Blade znova. Aha, tak máme druhý, paráda. Tak nějaký irony, to se taky hodí, shortcast, to si taky můžu vzít k sobě, tohle taky. Papír se taky hodí. Kovadlinu bych si taky rád vzal. Aha, nemůžu, protože na to nemám dostatečné množství nějakých expů v nějakým levelu, nebo v nějaký té kategorii. Nevadí. To bylo za zvuk, nevím. Každopádně vydáme se teda tou třetí poslední chodbou. A tam teda, jelikož jsme nenašli ani v jedné té chodbě, takže tady by měl být vstup do dalšího patra. Tyhle, to přestřeluju? Aha, ono to dostřelí docela daleko. Paráda, Chupacabra down. Tak, pěkně to projdeme. Hele, tady máme další místnost, co to sakra má být. OK. Netuším, co to má být. Aha, někde vystřelujou rachytle, OK, nevím sice kde, ale whatever. Tak jo, hele, tady je vstup do dalšího patra, já jsem si říkal. Ty vole. Nice, ojojojoj.
Tady ty nejsou dobrý. Jau, aha. Tak to není vůbec dobrý. Nice, měla na jednu ránu. OK, to je fair. Doufám, že se despawnuje aspoň, než tam dojdu zpátky. Kde jsem? Já tady. OK. Tak naspíděnej je jak prase, tyjo, a ještě mi dá jakože IKáčko, jo. Nice. To se vždycky hodí. Tak, jsme tu zpět, takže umřel jsem hnedka někde u těch schodů. Takže bych měl mít věci hnedka tady někde dole. Jo, dobrý, mám je tam a zombík. Tu pořád je, děláš si srandu. No, tak jako teď nevím úplně co s ním, no. Bych ho mohl takhle umlátit, možná by nebylo... No, ty vole, zrovna, když to chci udělat, ne? Hej, tak jako mám sakra zabít, když mě dá na jednu ránu. Počkat, potřebuju něco, čím ho aspoň můžu trošku umlátit. A pick, jak hlavně potřebuju. Takže nějaký dřevo. Šas jak nezískám teďka sticky rychle. Prdele. Jak to udělám? Počkat, já to udělám takhle. Už se nám stmívá, to je taky super, ty vole. Dej mi štyk. A, už nám dal, paráda, jeden, potřebuji dva. A nepotřebuji acorn. Dej mi stick, tak, paráda. Ty věci by teoreticky neměly být teďka načtený, takže... by se neměly ani despawnout teoreticky, pokud to tak stále ještě funguje. Tak, vyrobíme si teda sikiričku. Počkej, já ji nemůžu používat. A proč jsem si vyrobil sikirku? Já jsem dement. Já jsem dement, to není možný. Co jsem si tu chtěl vyrobit? Pick, jak jsem si chtěl vyrobit, ježiš, já jsem kokot. A nemám ani žádný cobblestone, protože jsem si všechny asi nechal u sebe. Počkej, tady bych možná měl mít ještě ten flintovej. Tady. Fakt nechápu, proč jsem si vyrobil železnou sikirku teďka. Úplně retard jsem, tyjo. No nevadí, rychle povalíme zase zpátky. A zkusíme ty věci konečně získat zpátky. A doufejme, že už tam ten zombík nebude, protože to je asi jako impossible, abych ho zabil. Jenže bych rychle prostě stihnul vykopat ty schody, no to je tak jediná možnost, jak ho zabít. OK, tak půjdem zase podal řeky k tomu dungeonu. Tak OK, jsme tu zpět. Dokonce je tu aj víla. A zombík tu pořád je, slyším ho až sem. No, děláš si ze mě prdel, zombíku. Hej, tak jak to mám projít? Bez toho aniž bych chcípnul. Ah, proč se ten debilní zombík nemůže prostě despawnout? To prostě nechápu. Ach jo. Teď by ten zombík měl být někde nahoře. Takže doufám, že na mě nevyběhne, sotva tam přijdu. Je ten dungeon, tady. Proč se po mě nerozběhl? Já jsem se mu chtěl vystavět nahoru. Co zombíku, už půjdeš po mě? Nepůjdeš? Why? Co máš za důvod? Hehe, boj. Tak teď bych ho možná mohl umlátit, ale nevím, jestli to náhodou taky nebude trvat díl jak těch 5 minut, jo? No, zkusíme to. Pomalu, ale jistě ho tak určitě umlátím, ale doufám, že se mi mezi tím nedespawnou ty věci. Nebo že mi nezabije něco jiného, to by asi pěkně nasralo. Jakože ubírám mu procento každým hitem, což je docela dobrý, jako. Ale mohl jsem si sebou něco vzít. Abych mu dával trošku větší hity. A to nevadí. Možná, kdybych se mi povedlo mu dávat nějaký kritikály aspoň, ale to se mi očividně vůbec nedaří. Nevadí, zkusíme ho umlátit. 16 životů má ještě, 15, 14, 13. No, to bude ještě nadlouho, ty jo. Ale nechci to stříhat, protože já už vím úplně, že kdybych to stříhnul, tak on vyskočí tyjo 5 bloků do vejšky a dá mi IKáčko zase a to nebudu mít na kameře. A vy mi pak nebudete věřit. Takže radši to nechám pěkně všechno na záznam. Tak, poslední 2%, plesk. Buzerante. Tak. Ty jo, ale dostal jsem z něho 30 levelů. Not too bad. Hej! Jak to že... Já si prdel ze mě, hro?
Jakože já jsem měl plný životy, nevíš o tom? Ach jo, já zabiju bose a on mě pak dá úplně normální, prostě piču zombík. To je teda ty povedená epizoda zase. Jak to, že minulou epizodu, když jsme byli v tom dungeonu, tak to pěkně, krásně všechno šlo. Nic mě nezabíjelo, nic mi v podstatě ani nic nedělalo. A teď tam přijdu, 5 minut tam jsem a prostě hnedka je tam nějaký debilní boss, který mi dá IKáčko každou ranou, co mi dá. A pak přiběhne prostě debilní malej zombík, který mi dá taky IKáčko potom. Ani nevím jak. Asi mě trefil do hlavy anebo do hrudě, že jo, protože to jsou části, které jsou nejzranitelnější. A já, jelikož jsem si na sebe nevzal žádný armor, tak je to jasný, asi docela nasrat debílku. Hele, ještě tu mám věci, paráda. Rychle pobrat všechno. Tak, paráda, pojď sem debílku. Šulina. Fuj, dobře, to by šlo, to bych bral. Tak. Co to je za zvuky zase? Nemám tušení a nezajímá mě to absolutně. Tak, tohle to chci. Tohle chci. Tohle chci. Tak, myslím, že nejsem nahitovaný nikde, akorát noha, to mě zase tolik nesere. Tak jo. Takže asi půjdem zase dál. Protože nevím, co jiného bych teďka měl dělat, než jít prostě dál, že jo. Se mi jakože úplně dvakrát nechce, ale musím to udělat. No tak to mě poser, prosím, že se tam nespawnul zase nějaký boss. Dobrý, nevypadá to. No, spawnul se tam ten boss s těma partiklama, to mi až tolik nevadí. Dobrý, jeden dead. Myslím se, že mi jde někdo dozad. Aspoň k něčemu mi je ten luk teďka. Nevím, proč jsem vyskočil, nevadí. O, dobrý. To by šlo. To by hodně šlo. Jdi do řitě. Tak, poberem co můžem. Pojď, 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 pojď. Nice. Diamant! Nice, hodně nice. Kurva. Kde ty ses tu vzal? Kolik máme ještě šípů? 3 jenom, počkej. Teď jsem jich měl 50. Kam, what? Kam mi zmizeli jako? Hro, halo? Já jsem je tam nechal? No tak to je pěkný, no, to bych šel domů už. Protože bez luku se tu očividně jako ani neškrtnu. Pojď, pojď, pojď rozbít to, dělej, dělej, nice. Dobrá, dobrá. No, co je tohle vůbec? Defiled stone brick? OK. Tohle máme zase nějakýho bosse spawnutýho. No, já bych šel asi domů, než zase chcípnu. Uklidím si všechno podstatný. Podíváme se, co jsme tady nazbírali za loot. A zkusíme si vyrobit nějaký šipy, protože bez těch si jakože fakt neškrtnem, no. Tak by mě zajímalo, jestli by tady tyhle ty dinosauři šli pěstovat, nebo spíš množit prostě něčím. Protože já mám takový pocit, snad si to pamatuju dobře, ale že z nich padá takový maso, který healuje. Nebo to, ne, to je chupacabra zase, že jo. To si platu zase s jiným masem. Chupacabra, maso dávalo srdíčka navíc, myslím, nebo něco takového healovalo, prostě regeneraci dávalo. Takže to by se docela hodilo, ale chupacabry zase to až tolik nepotkáváme, teď jsme potkali jednu akorát, možná jsme jednu ještě slyšeli. To je tak všechno. Tak, co jsme to tady nazbírali? Bronze dagger, throwable. This weapon can be thrown at foes, takže můžeme je házet po nepřátelích. Pup. OK. Pup. OK, to je docela dobrý, ale docela na hovno zároveň, protože pro tu díku musíte se zase vrátit, že abyste ji sebrali. Kdyby se vracela zpátky, tak by byla o dost lepší, ale to by bylo asi zase moc OP, nebo nevím. Nevadí, tak jak se dělají šípy? Dělají se pořád normálně, dělají se pořád stejně. Akorát jakože peříčko úplně nevím, kde získat. Flint je jednoduchý, stick poměrně taky, ale peří bych musel
jedině začít chovat slepice, což by nebyl zase tak špatný nápad, protože myslím, že slepice máme tady někde poblíž, takže kdybych si vyrobil zase nějakou ohrádečku, což bychom mohli udělat už teď, jenom potřebuji tady sikiričku, tak a vyrobit si zase nějaký štyky, protože už je nemám. Tak 49 styků, to by možná mohlo na něco málo stačit. Tak, vyrobil bych si teda nějaký fence gatey, prosím. Počkej, takhle. Tady, fence. Fence gate, počkej, ale nechci oukový, já bych rád birčový, tady. 6 můžeme, takže 18. To by na slepičky mohlo asi teoreticky stačit, tak půjdem se ještě vyspat, paráda. Tak, honem, šup, šup, vylez z té postele. Co to je? No to je zase ten Aegis, ne? Vypadá to tak. Tak, budeme potřebovat ještě teda trošku dřeva, aby jsme si vyrobili ještě fence gateu. A tu jsem zapomněl zase opět. Máme tady ještě nějaký oukový, birčový máme. Takže birčová tady, paráda. Teoreticky bychom si mohli udělat víc těch ohrádek, ale myslím, že to nebude zatím potřeba. Mohli jsme si zkusit vzít hopper z toho dungeonu. Můžeme ho použít, mohli bychom ho používat, že bychom si udělali rovnou automatickou. Na vajíčka teda minimálně zatím. Ale na to by se stejně hodilo mít víc slepiček než jen třeba tři, že? Takže trošku si tady uděláme místa. A uděláme si tady druhou ohrádečku, v který budeme mít slepičky pěkně. Tak, tohle to zničím, tohle to taky. A napojíme to takhle. Nice, přesně to jsem chtěl udělat. Napojíme to takhle, raz, dva, tři, čtyři, dejme tomu, by mohlo asi stačit. Nevím, kolik budu mít přesně fence gateů. Raz, dva, tři, čtyři, kolik jich tady potřebuji? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže to můžu udělat takhle. Tak, paráda. Fence gateku si hodíme sem. No tak, rozbíj to, děkuji. Takhle, otevřem si a půjdem teda nahrát nějaký ty slípky. Myslím teda, že jsem je viděl tady v okolí. Nejsem si 100% jistý, možná si to pletu s něčím jiným, ale mám za to, že jsem je tu viděl. A doufám, že jsem je nezabil. Jo, tady jsou, přesně. Ano, paráda, paráda. Pojďte za mnou, slepičky, prosím. Vás teďka budu nutně potřebovat, protože nekonečno šípů se vždycky hodí, že jo? On sice flint není zase tak úplně tak jednoduchý na výrobu, potřebujete prostě gravel jenom na to, že jo? Který taky občas umí být docela složitý na získání. Občas, když nemáte štěstí, tak ho prostě nenajdete. Takže budu doufat, že to pěkně všechno vyjde a že budu mít prostě kvadrilion šípů. Protože to se vždycky hodí. Tak, pojďte slepičky. Možná se pak půjdu podívat ještě v okolí, jestli jich tam nebude víc. Protože přeci jen dvě není úplně nejvíc. Tak, rovnou se tady rozmnožte, Dankeschön. Tak, a pojďme se podívat ještě, jestli tam náhodou nějaký nejsou ještě. Kde jsme to byli? Tamhle ještě jedna, paráda. Jenom jedna? Nebude jich tu víc? Vyzerá to, že ne. No, lepší jedna navíc, jak žádná navíc, že jo? Tak pojď, prosím, slepičko. Come on, pojď. No, puťa. No, jenom řvej. To jo, oni mají takový pěkný modrý oči, jo, to jsem si nikdy nevšiml. Mohl bych teda zkusit, jestli by šli něčím množit. Teoreticky bych pak tady mohl vykácit celý ten les a udělat jim tady prostě obrovskou ohradu volnou prostě. Bez žádného zábradlí, bez ničeho. Protože oni jsou dost velký, takže žádná ohrada tyjo by ani neudržela pomalu. By musela být hodně velká ohrada. Tak, dobře, to bychom měli teda slepičky zařízený. Hele, ono je tady jedno. Kdo se z toho vzala? Tady mám rovnou vajíčko a jí. Pojď sem, slípko, pojď. Pojď. No tak. Ty se zrovna. Já si prdel ze mě, slípko. Není jich tu víc v okolí ještě. Šup, šup. No tak. No, pojď. Pojď. No pojď. Hej, tak jsi blbá? Halo, no děkuju. Tak a pojď, kokoto. No pojď dovnitř, pojď za kamarádkama. Tak, dvě z vás by měly jít už zase rozmnožit, paráda. Tak, ok, to bychom teda měli farmičku na slepičky, paráda. Hodím vám sem vajíčko, kdyby náhodou se poštěstilo, jakože nepoštěstilo, nevadí. Tak, napijem se trošku. Tak, ještě jednu do sebe kopnem. Tak, paráda. Ok. Jinak jste mi do komentářů psali, že je tu taková věcička jako minimapa, já jsem na ní zapomněl, jmenuje se Atlas, myslím, nebo něco takovýho.
Takže děkuji moc tomu, kdo mi to tam pod minulý video napsal. A tady, Antique Atlas. Potřebujeme na to Book and Quill a kompas. Takže na to potřebujeme ještě Redstone, který myslím taky ještě nemáme. Když možná máme, my jsme rozbili už nějaký ty spawnery, takže nějaký Redstone bychom možná mohli mít. Ne, to je jenom samej Hard Dust. My jsme vážně nezískali ani jeden Redstone, já myslel, že z toho padal Redstone. No, stejně budeme muset jít minovat taky jednou, že jo? Protože suroviny potřebujeme taky. A jelikož máme 18, tak bych to možná mohl našlehat hnedka... Počkej, tohle potřebuji pryč. Našlehat do miningu, aby jsme si mohli vyrobit rovnou lepší pickaxe. Diamant. To potřebujeme asi 16 na to vezme. Ne, na minování potřebujeme 8, takže to se hodí, paráda. Takže vyrobíme si nějaký ten železný pickaxíno. Potřebujeme sticky nějaký, já sticky mám u sebe, dobrý, já jsem akorát slepej. Takže takhle a takhle, možná bych vyrobil rovnou dva. Ať máme nějaký, že jo, stejnak teď toho železa budeme mít víc, až půjdu kopat. Isn't it a iron pick? Ano, it is. Yes, it is teda, nevím, proč jsem zkombinoval angličtinu s češtinou, nevadí. Tak, tohle to nepotřebujeme. Uklidíme všechno, co nepotřebujeme. No, ten jeden šíp si radši uklidím. Kdyby náhodou, že jo? Tak, tohle s tou sebe taky asi nepotřebuju. Jinak tady ten meč je podle mě lepší, jak tenhle klik dává. 7,5. 7, no je o něco lepší, ale nic extra. Tak jo. A asi bych šel teda minovat, takže uděláme si tady nějaký branch minek menší. Možná bych ho udělal hnedka tady. A šel bych takhle dolů. Tak, myslím, že lopatku jsem si už taky craftil. Jo, tady máme lopatky, dokonce i železnou tam máme. Ale tu zatím myslím ani používat nemůžeme, na to potřebujeme myslím gathering osmičku, ne? Jo, gathering osmička, jo. Ok, takže uděláme si tady takový branch minek. Na nějakou tu úroveň 12, dejme tomu, ale dokonce jsme našli rovnou gravel, paráda, ten se mi bude hodit potom ty šípy. Potřebuju ještě torčky, tady máme nějaký, paráda. Rovnou použijem. A všechny ten gravel asi rovnou nakopu. Protože, jak jsem říkal, ten se nebudeme pak potřebovat na ten flint, že jo, potom na šípy. Takže, počkej, abych ho možná mohl jednoduše jít skopat takhle. Počkej, ono už to nefunguje? Tokrát nestíhám, jo. Pořád to funguje, dobrý, takže to tak můžu dělat. Easy. Tak, posledních pár kousků, máme to krásně všechno vykopaný, paráda. Odhalili jsme si tady, myslím, i iron dokonce, takže ten bych si šel rovnou vyrobit. Radši od toho budu trošku dál, kdyby náhodou se tam chtěl zase spawnout debílek, ale teď už mám aspoň nějaký armor na sobě, takže by to nemuselo být až tak hrozný, kdyby tam byl. Dobrý, vypadá to safe. Tak, a tady máme ještě nějaký ten, coal, takže ten bych se taky nakopal, protože coal se hodí a XPčka taky, že jo, takže proč si ho nevykopat. Tak, kdyby náhodou po mě chtěli vyskočit, tak já to zase stříhat nebudu. Ale nejspíš za kamerou si půjdu prostě trošku nakopat, protože na kameru kopání není úplně nejzáživnější asi, že jo. Nebo mi napište do komentářů, jestli chcete, abych v příští epizodě šel kopat a všechno to natočil. Mě by to problém nedělalo, že jo, aspoň easy content. Navíc kopání je prostě potřeba, že jo, suroviny jsou vždycky potřeba, tak teda. Tak, slyším tady cinkání akorát naší víly vedle baráku, ale nevypadá to, že bych měl zatím štěstí na toho debílka. OK, tak vezmeme si tady nějakou hlínu, tak uděláme si tady schůdky a můžeme kopat pomalu, ale ještě dál. Na jaký jsme teďka úrovni vlastně? Já ani nevím, na jaký jsem úrovni. Chunk relative. 8, 9. Nevím, co to znamená absolutně. Chunk relative. Jo, aha, takhle. V jakým jsem bloku v určitým chunku, jasně, okej. Už aspoň vím, co to znamená, ale jako nevím, jak poznám, na jaký jsem úrovni. Asi až se dokoupu k bedroku, tak vím, že jsem na nule, že jo. A pak podle toho si můžu pak odkopat těch 12, nebo tak nějak. No, okej. Tak budu to muset teda často torčkovat, aby na mě nevylítl ten debílek. A... Tohle si teda necháme buď na příští epizodu, nebo já si to nechám za kameru, jedno z toho, to si vyberte sami. Mě to upřímně docela šumák. To si vyberte sami, jak říkám. Možná dám vpravo nahoře, pokud si na to vzpomenu tu anketku, jestli mám v příští epizodě kopat, nebo to mám udělat za kamerou. OK, takže tohle bylo asi všechno pro tuhle epizodku. Neudělali jsme toho úplně tolik, jako bych chtěl, že bychom toho udělali.
Chtěl jsem projet celý ten dungeon, nebo aspoň většinu, ne, to jsem si omylem, udělal screenshot, nevadí. Většinu toho dungeonu, bohužel jsme to nedokázali, protože tam byl ten debílek, co nám dával instakilly, takže tam se asi vrátíme, až budeme mít trochu lepší gear, možná, že získáme nějaký diamantový gear, by to nebylo špatný se tam zase vrátit, prozkoumat a získat nějaký loot dál, že jo. Takže asi tak, co to je, no, tam se mi glitchuje dveřmama. Kráva, akorát dobrý. OK, takže tohle by bylo všechno pro tohle video. Já moc doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud ne, dislike, a pokud se nezapomeňte dát odběr, taky se zapnou notifikace. Ať vám neteče žádný příští upload. Každopádně já jsem Nektro a doufám, že se mi u dalšího videa. Čau.